Tak jsem si na chvíličku odskočil od plotny, protože samozřejmě Teplice nejsou jenom o vaření, ale i o tom, aby jsme vám ukázali, jak je tady krásně. A v tuto chvíli se nacházíme v botanické zahradě. Já miluju kytky, bylinky jsou úžasnou součástí vaření, tak pojďme se podívat na nějakou tu exotiku, která tady je k mání. Tak jestli můžu, raďte se mnou vstoupit do skleníku. Dobrý den, Šárko. Dobrý den. Dobrý den. My jsme teďkon tady na masáži. Já se vás, Šárko, musím na něco zeptat. Chodila Ajša pravidelně na masáže a na terapie? Chodila, určitě. Jo, a byla tady i včera? Včera tady byla taky. Aha, no dobře, no. Ne, já jsem se totiž bál, že chodí někam shoppingovat a že si vymýšlí, že terapie nechodí. Ale dobře, tak konec randy, my jsme rádi, že Ajša si to užívá. Ajša, je to pravda? Ano. Ano, tak to jsme rádi. Žárko, já mám první otázku. Když doma mě bolej záda a říkám, Maláčku, prosím tě, potřebuji masáž, to možná pomůže. Je to dobrý nebo není? No, podle toho, jestli máte doma masérku, anebo ne. No, nemám samozřejmě. No, jo. Tak když nemáte masérku, tak je to lepší nechat na odborníkovi. Jo. Kolik základních masáží je, nebo řekněme takovou tu úplně tu první, kterou by měl člověk podstoupit, když se nechat namasírovat? No, tak asi tu klasickou masáž, protože tam se asi zjistí, co toho člověka nějak nejvíc bolí a pak by se asi určilo, na jaká masáž mu bude nejvíc sedět. No. Já se teď zeptám na otázku, kterou jsme si nepřipravovali, ale to mě jenom tak napadlo. Co thajské masáže? No, thajské masáže tady taky děláme, jsou příjemný, ale ty od těch, co provádějí thajky, to už je docela taková jiná masáž. To moc nedoporučuju. Nedoporučujete. To je pro silnější nátury asi. Dobře, tak my vás teď necháme Šárko chvilku masírovat a půjdeme se podívat do města Teplice, protože jsme tady na pozvání i pana primátora, tak ať se podíváme ještě i na okolí, co tady všechno krásného může návštěvníky Teplicka čekat. Tak tato vlajka, přátelé, to je vlajka města Teplice v Čechách. Evropskou unii to všichni znáte a samozřejmě vlajka České republiky, jak by jsme. My se tady nacházíme v nádherné místnosti, kde za chviličku dojdu k jednomu obrazu, který je opravdu velkou vzácností této místnosti a jednou z nejdražších věcí této místnosti. A to je pohled na Teplice. Jeden z nejstarších pohledů na Teplice. A teď máme pohled na pana primátora. Dobrý den, pane. Dobrý den. Pan Hanza, primátor města Teplice. Můžeme se posadit? Děkuju. Pane primátore, chci vám poděkovat, protože díky vám a vašim radám jsme viděli opravdu něco, co člověk, když přijde do Teplic, tak se ani neuvědomí, že tady je. Jako je třeba, já nevím, Lázeňské centrum. Ono totiž každý řekne Teplice, Teplice, Lázně, Teplice, a to už ten přívlastek Lázně mluví sám za sebe. A dokonce Teplice jsou nejstarší Lázně ve střední Evropě, takže je škoda, že málo kdo ví, že Teplice jsou Lázně. To je pravda. To vlastně založila Judita. Ano. No, my už něco málo o té historii víme a já bych se spíš zeptal na současnost. Co tedy vlastně občany Teplic ve volném čase může napadnout, kam můžou jít třeba? Tak Teplice jsou úžasné město, kde je spousta příležitostí pro to strávit volný čas. Ať už to jsou teplické parky, ať už je to naše krásná botanická zahrada, nově postavený zimní stadion se sportovní halou, zrekonstruované akvacentrum, takže myslím si, že Teplice mají co nabídnout. Samozřejmě se snažíme hodně se zabývat volným časem našich občanů, Tepličanů, takže ať to jsou sportovní aktivity, kulturní aktivity, máme filharmonii, což město naší velikosti není úplně obvyklé, aby mělo vlastní filharmonii, takže divadlo, myslím si, že opravdu ten kulturně společenský život u nás má co nabídnout.
Tak co říkáte, jak se vám líbí v Teplicích? Já si myslím, že až budete v Teplicích, tak víte, kde se najíst, víte, kde zrelaxovat, víte, kam se jít projít. Je tady nádherný park, je tady spousta fontán a taky se tady výborně můžete samozřejmě co? Odreagovat. No a třeba vám k tomu může pomoct i tady Šárka. Jarko, můžu ještě teda pár otázek? Zkuste to. Kolik let masírujete? Já už táhnu na čtvrtý rok. Wow, už takhle jo? To je hezký. Já se sem chystám samozřejmě taky, protože jsme se dohodli s paní ředitelkou, že tím, jak mi to pomohlo na ty záda, takže by to chtělo ještě jednou zopakovat. Já musím říct, že vaše ruce jsou pomalu ze zlata. A co byste dělali, kdybyste neměla, to teda nevím. A hlavně, co by dělali všichni ty klienti, kdyby neměli tu vaši péči. Já se zeptám ještě na takovou otázku. Jaký olej třeba je nejlepší, nemusíme říkat, jo, jako název nebo něco, od koho to berete, ale jestli třeba byste něco doporučila, vy jako sama za sebe. No určitě mě se dobře masíruje s parafinovým olejem, s kterým tady v lázních taky masírujem. Je skvělý, jako nevpíjí se, nemusíte ho pořád natírat na tělo, je úžasný. Vy osobně chodíte na masáže, Šárko? Já osobně na masáže nechodím. A vy je nepotřebujete? Jo, potřebuju, tak čas jo. Od času si dojdu na masáž, ale nejsem až takovej stálej. Vy tady v lázních máte termálium. Ano. Můžeme našim divákům vlastně trošičku víc přiblížit, co takové termálium způsobuje blahodárného pro jejich tělo? No určitě, je to vlastně termální voda. Vlastně je to stejná voda, která léčí z příměsí radonu, ve který se tady klienti koupou, která jim pomáhá na to pohybový ústrojí. Mm-hmm. Takže je to úplně stejná voda jako ta léčivá radonová. Mm-hmm. No tak mi nezbývá nic jiného, než aby jsme se do toho termália šli podívat. Když bych potřeboval třeba někomu něco doporučit, tak co je vlastně vaše takovýto hlavní gro? To na nožičky, pohybový ústrojí a když sem člověk přijede, tak vlastně nejenom, že se zrelaxuje. Nejenom, že se zrelaxuje, ale ještě se poléčí. Hmm. Ta termální minerální voda umožňuje docela příjemný pohyb. Hmm. A tím pohybem právě zase dochází k tomu, že se posiluje svalstvo a každý další pohyb je jednodušší. Hmm, to je pravda. Takže to tako chcete říct normálně, paní ředitelko, že přijdu sem v oberlích a odcházím bez berlí. Třeba po endoprotéze přijede klient, má francouzské hole a po měsíci pobytu odjíždí a jde bez holí. Takhle to u nás chodí. Protože mě, když bolej kyčle, tak to fakt jako, to, jako mi to pomáhá. Je to určitě lepší, než brát tablety, tak je lepší jít do toho pohybem a přírodou, což ta termální minerálka je. No termálium je něco nádherného. Je to obrovský, to je obrovská plocha ty vody. To, kolik to tam má, to nevíte, že jo, asi Šárko, jak je to veliký. No vím, že to je veliký, ale jak no, to je to hodně veliký. Na metry to vám to ne, mám to nepovím. Je, a je to obrovský, já nevím, kolik lidí by se tam tak vešlo, ale jako hodně. Hodně. To samozřejmě ještě zjistíme a ty informace vám když tak dodáme, abyste se mohli podívat a vlastně udělat si vůbec představu, ale je to velikánský, vypadá to jak menší jezírko, teda spíš jezero. Žárko, prosím vás, vy sama jste říká, že na ty masáže nechodíte, jo? Ale řekněte mi na rovinu. Kolikrát by člověk za ten měsíc na tu masáž při bolestech zad měl jít? No, tak když má opravdu bolesti zad, tak jednou za 14 dní by mohl přijít. Mm-hmm. Je někde jakoby psáno, že ta masáž tomu opravdu pomůže těm zádům? Určitě. Je to prostě... Je to prostě jako 100%? Mohla by pomoct. Když je to vlastně otázka svalů, tak by to mohlo pomoct. Mm-hmm. Co když má někdo třeba bolavý klouby, třeba v místech, jako jsou kyčle?
No, tak jako určitě ta termální voda pomůže. Mm-hmm. Masáž jako by taky uleví, ale to už potom jsou jiní odborníci přes kyčle. Rozumím, rozumím. Tak moje teď taková soukromá otázka, vážení televizní diváci, nezlobte se, ale já se musím zeptat tady odborníka a profesionála. Prosím vás, jste lehtivá na nohou, na chodidle? Ne. A proč ne? No, protože mám ráda masáže plosky nohou a kdybych byla lehtivá, tak to nemůžu absolvovat. Je to, bychom se měli podat ruku. Protože já miluju, jo, masáž chodidel, nebo lechtání, šimrání chodidel a já už to miluju, vlastně, když jsem byl malinký, tak mi to dělala babička. Jo, ta už je teda nahoře, ale na to si do dneška pamatuju, že k nám přišla domů, koukala se na film pro pamětníky a lechtala mi na noze. Takhle mi šimrala noze. A já jsem to strašně miloval a vždycky, když mě třeba bolí hlava, nebo mě bolí jakoby záda nebo něco, nebo žaludek, jo, je mi třeba špatně, mě to strašně pomůže. Jo? Dokázala byste mi třeba říct, proč? Jako je to těma ukončenýma nervovýma vláknama, nebo je to něčím jiným? No určitě na plosky nohou máte hodně těch reflexních bodů a když se správně udělá reflexní masáž, tak by to mělo pomoct. Mně to rozhodně pomáhá. No. Čili, přátelé, není to úchylka, pokud si myslíte, ale je to právě to, aby to pomohlo tomu vašemu organismu. Tak my se ještě jdeme podívat tady po Teplicku. No a za chviličku jsme tady se Šárkou opět zpět. Tak teď jsme vlastně u bramburku, které už jsou usmažené a teď budou procházet přes optický třídit, kde se hlídá kvalita potravy. To znamená, že musí být každá bramburka stejná. Nesmí mít žádnou kosmetickou vadu a musí být usmažené. Jasně. Potom vlastně odsáď ta třídička to tadyhle vysype a jde to někam nahoru, kde se ochucují. Tam se přidává příchuť. Jasně. Čili česnek, nebo tam máme tu cibulku jarní a tak. Asi 7 příchutí je celkem. Já osobně teda nejradši kotlíkový. Kotlíkový to je jiná technologie, tu máme umístěný v posledním patře. A to taky se teda vrací přes tady ten optický třídil ze zhora takovou kaskádou. Jasně, jasně. No, my se podíváme třeba aspoň tady, jak se to sype, pojď se podívat tady. Poprosíme kameru, aby sem přišla, podívala se, jak se to tady vyrábí, jak se to sype. A pojď, ještě pojď. Můžeme tady. Jistě. Je to dokonalý. A tady to také porcuje ty brambory, nebo to je jenom... To je elevátor, aby jsme to dostali do dalšího patra, protože jsme tady tu technologii vměstnali do malého prostoru, tak jsme si museli nechat vyrobit takovýhle dopravník ve tvaru Z, aby jsme se dostali s nima do místnosti, kde se ochucují. Dobrý, my se za chvíličku podíváme, jak se takové bramburky balí. Kde je Honziku? Teď jsme na konci balení. Teď vlastně ty bramburky jsou dobaleny. Tady je konec. Mm-hmm. A co to je tam nahoře? Tam se to nějak jakoby ochucuje? Tam se ochucuje, pak to jde do kombinačních vah, kde se nakombinuje ta požadovaná hmotnost, která spadne do sáčku, sáček se uzavře, potiskne se dobou trvanlivosti a výrobek je hotov. Bez vás. My teď necháme ještě diváky s naší kamerou se podívat, co je, jak to tady všechno běží a uvidíme se za chviličku. Co tak, mám dodat? Jak se ti ho líbilo? Je to nádhera. Je to nádhera. Jinak samozřejmě vidím prostě, jak ty lidi jsou v pohodě, víš? Jako, že to není žádný násilí. Všichni tě viděli, dobrý den, šéfe, víš? Jako kamarádi. Jo, to tak jsou tady lidi. Jsou tady lidi, kteří si toho vážejí, že můžou mít práci a pak jsou tady lidi, kteří se trošku za to svoje zdravotní postižení schovávají. Ale... Hele, všude je něco. Hold, všude je něco. Všude je něco. Můžete to takhle. Jasně, určitě. Ještě jednou moc díky. Běžíme dál, měj se krásně. Ty taky. No a ten recept spolu dotáhneme. Dobře. Kuřecí, vepřový nebo hovězí steak v mačkaných bramburcích, to je prostě luxus.
Paní ředitelko, strašně vám děkuju za pozvání sem k vám do Teplic. Já jsem nadšenej a myslím si, že nejenom já. Já bych měl říct, že jsem už tady po několikáté, už několik let. Jenom to nikomu neříkám, a když se mě někdo zeptá, kde tě dávají dohromady, že jsi seš takový čilo, já říkám, no v Teplicích. V Teplicích? A co tam? Říkám, tam jsou blázně. A mám pravdu. Máte pravdu a je potřeba se o tu pravdu taky podělit, protože přesně. Člověk nesmí být sobecký a měl by vlastně svým přátelům a známým taky doporučit cestu, která jim může pomoct. Já bych taky chtěl poděkovat vůbec i městu Teplice, panu primátorovi a všem ostatním, kteří nám pomohli k tomu, aby jsme mohli tyto díly tady na Teplicku natočit. Samozřejmě patří mezi ně i hotel Monopol, Bramburky.cz, Lázně Teplice, samozřejmě díky tady paní obchodní ředitelce a dalším lidem, kteří nám pomohli. Ale to není všechno, protože Ajša by strašně moc ráda potom s váma mluvila ještě, dneska máme poslední den pátek, a chce se s váma dohodnout na tom, že by se chtěla jezdit dál, že jí to strašně pomohlo ten týden a že nečekala, že opravdu vždycky té Karlovy Vary, Karlovy Vary, ale Teplice ji strašně překvapily. Tak my jsme specialisti na ten pohybový aparát a myslím si, že to dneska dožene každého, protože naše populace je pohybově chudá. Jezdíme v autech, sedíme u počítače a prostě se potřebujeme někdy protáhnout a tomu tělu dát to, co potřebuje. Takže správné rozhodnutí. To je pravda. Paní Sičková, strašně moc děkuju. Než se ale rozloučíme, já tady mám jednu důležitou věc a tu vám paní ředitelka teď prozradí, protože vám položí soutěžní otázku. A pokud jste celý týden bedlivě sledovali pořad Dobrou chuť, tak budete vědět určitě 100% správnou odpověď. Je to trošku klišácká otázka, ale věřte mi, že stojí za to správně odpovědět. Paní ředitelko, je to na vás. Takže nás by zajímalo, jestli jste si zapamatovali jméno české královny, zakladatelky lázeňské tradice v Teplicích a vlastně v České republice, ano, v Čechách. Ano, kam můžou posílat správné odpovědi? Správné odpovědi můžete posílat na, naše, na náš mail info@lazneteplice.cz. Děkuju. Takže je to, myslím, velká výzva, ale ještě to není všechno. Od našeho sponzora získává vítěz nejenom voucher, ale i kolekci nožů od našeho sponzora. My jsme se bavili na začátku tohoto dílu hlavně o tom, že člověk má bolesti jakožto migrénu, že to je od krční páteře. Já tím hodně trpím. A druhá věc je, bavili jsme se taky na téma, že jestli člověk hází lopatou anebo sedí v kanceláři, že ta páteř trpí téměř stejně. Proč tomu tak je? Když ten dělník, který tam hází tu lopatou, hop, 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 tak vlastně i trošku se hejbe, že tam je ten pohyb jiný, než když sedím v kanceláři a dělám a teď telefon zvoní, že halo, no ne, jo a tak dále. No, a tak to je přece rozdílná práce. No, ale to je právě ono, protože tu práci vlastně děláte jakoby stejnou. Ten člověk, když je v té kanceláři, tak sedí. No, jo, stejnou. Žárko, to není žádná pravda. Já když házím celý den uhlí, tak jdu tak potom domů takhle, že jo? No to jo. Tak. Ale a ten, co jde z kanceláře, tak je vysmátej, že jo? Není vysmátej. Není vysmátej. Není vysmátej, mají hodně unavený, mají bolesti zad. Trpí hodně, trapézy trpí, krční páteř trpí. Dobře, a teď teda úplně na závěr rada. Když nemám čas na tu masáž jít, tak co mám dělat, abych si ty záda protáhnul? No, tak potom zajít za správným fyzioterapeutem, který vám poradí cvíky. To je podle toho teda, co to je zrovna individuální, to, co vás vlastně co trápí. Člověk. Ano, to, co vás bolí. Ono se říká, že 1000 lidí, 1000 chutí. Přesně tak. A 1000 názorů. Tak přesně tak. No tak my se, Šárko, budeme muset pomalinku rozloučit. My se půjdeme ještě podívat tady po okolí, co tady je kde krásného. No a Žárko, já se budu těšit na vaše příjemné doteky, na mé záda, samozřejmě na mých zádech. No tak uvidíme. Věřím, že mi to zase pomůže. Určitě, budu Žárko, se těšit. Děkuju za rozhovor. No a s vámi diváky se samozřejmě budu muset rozloučit. Ajša ta spí tady, tu tady necháme spát. Dneska jsme si udělali takovou malou rekapitulaci, kde jsme co zažili za poslední dva týdny, s kým jsme si povídali. No a věřím tomu, že když přijedete do Lázní Teplice v Čechách, tak na severu, že budete milé překvapeni. Ne jenom otevřeností zdejších lidí, jejich příjemností a dobrosrdečností, jako je tady třeba naše masérka nebo paní ředitelka,
nebo pan primátor a další, no prostě přijďte, vyzkoušejte, uvidíte sami.